Zdravím všechny fotbalové nadšence dnes u dalšího videa dneska. Po nějaké delší době a delší pauze, za kterou se obrovsky omlouvám, byla tady pauza, dejme tomu cca až dva týdny, což jsem úplně neplánoval, Týden jsem nebyl doma, nebo nějakých deset dní jsem nebyl doma, a pak ještě předtím jsem trošku nestíhal ty videa, spíš jsem se zaměřoval do jiných částí. A snad vám to nevadí, ale můžete očekávat fakt super content, jak už co se týče podcastů, ale mám i plány udělat nějaké další z videí, nějaké zajímavosti a tak dále. A já bych se vrnul na jedny z přestupů. Declan Rice do Arsenalu za 105 milionů eur. Defenzivní záložník, který měl nahradit, dejme tomu, Šaku, který odchází. Bude otázka, jak teda nakonec nastoupíme, uh, jestli právě bude hrát tu pozici šaky a budeme hrát tím stejným stylem. Anebo se tady trošku ten styl změní, protože se tady nabízí na to hrát na dva ofenzivní záložníky, dva defenzivní a na tři obránce. Což by vlastně dávalo smysl. Uh, máme tam jako dost alternativ na ty posty, navíc bychom tam uplatnili a Haverce, který přišel, ale zpět právě k Deklanovi Rajsovi. Tam si myslím, že u něj jako on je výborný, co se týče defenzivně, ale podle mě má i potenciál na to, Právě to, co dělal Šaka, hodně jako chodil dopředu až na nějakou pozici, dejme tomu 8,5 kg, devítky, že fakt chodil hodně dopředu, hlavně ty jeho střelecké pokusy, o které se snažil. Nevím, jak zrovna v tomhle deklan bude, bude dobrý, myslím si, že i ve vyvážení míče může být dobrý. A hlavně co se týče třeba ten kombinační hry, ve které Šaka byl jako velmi dobrý, což on byl jako takový ten kreativnější defenzivní záložník, kde byla to čistá šestka a využívali jsme ho jako velmi. Takže za mě Declan Rice velmi dobrá alternativa, která podle mě dozadu je o dost schopnější jak šaka. A myslím si, že pokud zapracuje i trošku na nějakých těch ofenzivních choutkách, tak si myslím, že tam prostě máme jako vynikajícího hráče, hlavně do budoucna. Je to prostě mladý hráč, myslím, že 24 mu je, takže stále třeba minimálně 6 let, minimálně 6 let bychom ho tam mohli mít. Pak za 70 milionů přichází Havertz, taktéž do Arsenalu, tohle už se řešilo nějakou tu dobu. Částka podle mě hodně přepálená, protože, no vlastně, i co se týče Declana Rice, tak částka je celkem přepálená, ale u Declana Rice to chápu, tu částku, protože Vezdem to takhle tu částku chtěl, neprodali by ho za menší prachy, věděli, že Arsenal ho prostě bude chtít, že tam prostě dá ty peníze, trošku ten klub jako vyždímali ale pak jako co se týče, že P. Havertz přišel za 70 milionů do Arsenalu z Chelsea, kde v Chelsea byl vlastně tragický, nastupoval tam na té pozici té devítky, ale prostě nebyl produktivní, nedával góly, nedával asistence, ta pozice mu prostě neseděla, on nikdy nebyl prostě vysloveně devítka, on byl taková, podle mě, když tam máte haverce a máte tam k tomu e, nějakou typickou devítku, tak to, to je přesně ta jeho pozice. Takový ten second, second Striker, řekl bych. To, co mu fungovalo v Leverkusenu ještě pár let zpátky. A teďka v podstatě by mohl hrát spolu s Odegardem tu pozici desítky, s tím, že vzadu by, by ho zajišťoval Declan Rice a uvidíme možná i Timbr, který přijde do Arsenalu za 45 milionů, takže dozadu by nemusel tolik pracovat a podle mě by tam jako rozvinul nějaké ty svoje dovednosti a my víme, že on prostě ten talent má, akorát v Chelsea se mu nedařilo, v Chelsea to neukázal, já věřím tomu, že v Arsenalu to může ukázat, ale mám tady hodně velký vykřičník. Pak co se týče toho Timbra, kterého už jsem zmínil, hráč, který uh, hrál hlavně stopera, co se týče Ajaxu, ale uh, je to tak nějak, řekl bych, podobný styl jako Lisandro Martinez. Taktéž. Uh, Lisandro Martinez vysloveně víc stoper, ale dokáže vám zahrát i výborně nějakou tu pozici šestky, což uh, si myslím, že u Timbra ta pozice šestky bude v Arsenalu dominantnější, kdy si myslím, že uh, je to prostě fotbalovější stoper, řekl bych. Takový i podobný styl jako John Stones, který prostě jako má pěk, dobré vyvážení míče, přihrávky jako super defenzivní práce u Timbra prostě výborná za tu částku 45 milionů si myslím, že nemůžeme k tomu říct vůbec nic tímhle stylem se můžeme zbavit holdinga, který prostě na té pozici nehrál dobře a takhle se to v podstatě i vyřeší ta pozice té šestky, kdy tam máme dalšího hráče, ale právě i ta pozice e, toho obránce, takže víc postů právě může zaujmout Timber. Když se mluvilo o Chelsea, tak tady máme Mason Mounta, který do Manchester United přestupuje za 64 milionů eur. Já si myslím, že tady u u to a u United je to dobrý přestup. Já stále tam mám trošku nějaké jako pochybnosti, jestli on bude ten, uh, ten klíčový hráč v záloze Manchesteru United, jestli se mu tam bude dařit. Bude hrát podle mě takovou tu pozici, Řekl bych té osmičky lomeno 8 a půlky, kdy spolu asi ta záloha bude vypadat následovně, podle mě, kdy na desíce budeme mít Fernandese, na osmičce budeme mít Mounta a na šestce budeme mít Casemira. Tahle uh, se stava s tím, že Mount, za Mountem by právě byl Eriksen, který by mohl dopomocit. Uh, podle mě Mount, uh, prostě hlavně co se týče té ofenzívy, tak by tam mohl pomoct, mohl by pomoct i Brunovi s kreativitou bude otázka taky, jak jako se nahradí útočník jestli jako, protože pokud prostě útočník jako musí přijít, to měla být podle mě jako varianta, anebo věc která se měla řešit jako číslo jedna že už tam, tam podle mě i ten útočník měl být a měli se za ní klidně zaplatit jako velké prachy. Takže já si myslím, že Mount je jako výborná, výborný hráč, který podle mě do toho stylu ten Haga bude sedět. Věřím tomu, že ten z něho může udělat jako svého hráče a velmi dobrého hráče. Pak tady máme Nkunku a do Chelsea za pouhých 60 milionů. To vzhledem k tomu, když tady vidíme Haverce za 70, a pak si porovnáme Nkunku a za 60, nebo právě Mounta za 64, tak jde vidět, že třeba u Mounta je to prostě Angličan, tak jde za 64 milionů. Podle mě, kdyby nebyl Angličan, tak teďka by šel tak za 40 milionů. A u Nkunku a tam prostě produktivita je jako absolutně šílená, co se týče gólu a asistencí, tak je byl podle mě z posledních dvou let se držel jako jeden z těch nejproduktivnějších hráčů vůbec celkově z celého světa. Je to pozice vlastně Second Strikera. Já si myslím, že tam uh, u. Mám takovou, já nevím, jako jak to bude nakonec vypadat výsledně, protože já si myslím, že by to chtělo mít nějakého druhého útočníka. Úplně jako ideálně pro Enkuku. Samozřejmě je tam možnost, že by hráli nějaký ten styl, dejme tomu s enkunkuem na hrotu takového toho zataženějšího, ale to úplně není podle mě jeho pozice a trošku by mu to ani nemuselo sedět počet jino bude otázka, jak, jak to bude hrát za mě. Spíš bych řekl, že tam do čeho ještě přijde. No, přijde. A oni tam v podstatě nemají žádnou čistou devítku. Sice tam přišel pak Jackson, o kterém se můžeme teďka na něj přesunout, který přišel za 37 milionů vlastně hráč, který přichází z realu, mám takový pocit za 37 milionů, je to vlastně dobrá částka, trošku bych řekl, že přestřelená na to, jakou produktivitu měl ve realu Je to vlastně neotestovaný hráč, o kterém nevíme, jestli bude dávat góly, což je podle mě problém, protože Chelsea se měla zaměřit na útočníka, který bude dávat góly. Tam se podle mě ani ne nemůžeme bavit o tom, že by se mělo řešit něco jiného. Takže Jackson je jako zajímavé jméno, ale já tam mám prostě pochybnosti toho, že nebude dávat góly a pokud nebude, tak Chelsea může být v problémech. M může mu klidně dopomoc právě ten Enkunku v té produktivitě, což mi dává tak nějak trošku naději ale no bude, bude, to otázka, co ještě udělají s Lukakuem, jestli tam zůstane nebo nezůstane, to je taky jako záhada všech záhad podle mě. Pak co se týče dalšího přestupu, tak je tu Kovačič do Manchesteru City za 30 milionů eur. To je částka opravdu směšná, jako Kovačič, dejme tomu z posledních možná tří let, je jeden z nejlepších záložníků v Premier League, na nějaké to, to, té jeho pozici. Jako vynikající za mě je v top možná dvojce, trojce nejlepších vyvážečů míčů, že on v tomhle prostě vyniká, driblingy to jsou, to je jeho stránka, pak co se týče, dejme tomu i dozadu, nemá úplně problém Kovačič. Takže to je jako výhoda, je to takový, další hráč do toho Manchesteru City, takový ten univerzál, prostě bude otázka, jestli bude hrát tu pozici Gindogana, za kterého vlastně přichází, což si myslím, že spíš nebude hrát, že viděl bych to tak upřímně, že bude dvojka, která se bude hodně často střídat s Bernardem Silvou, kdy Bernardo Silva podle mě bude hrát nějakou tu pozici osmičky, bude otázka, jestli nebude chodit na tu pravou stranu, na toho, kdyby chodil vlastně na pravou stranu a hrál křídelníka, tak věřím tomu, že Kováči, že tam můžeme hrát, ale za mě spíš bych to viděl jako variant 2 za Bernardem Silvou, takže jako za 30 milionů si vzít takhle jako geniálního hráče, to prostě je vynikající práce ze strany Manchesteru City, a divím se, že právě po něm nešly jako další týmy, což vlastně se dá říct, že. Uh... Celkově v Premier League teďka chodí hráči za obrovské prachy a zbytečně se zapomíná na hráče, kteří jsou jako vynikající v ostatních ligách, ale nešli by prostě za velké prachy, tak je Premier League jakýmsi způsobem nechce, mě až přijde. Pak bych se vrnul na Tona Leeho, který přichází do Newcastle za 70 milionů eur. Hráč, který vlastně je typická šestka, řekl bych, hmm, taková možná až jako... 6 a půlka, těžko, těžko to říct. Já upřímně jako nevím, jak to bude chtít úplně Newcastle hrát, je to hráč, který vlastně přichází trošku ten tým, dejme tomu, oživit a řekl bych ve středu hřiště tam jako dostat hráče, který jak už bude bránit, ale jak už podle mě bude jako hodně vykrývat ty prostory, že podle mě Newcastle spolu s tím, že už tam máme Gimaraeše, který je podle mě defenzivně lepší, tak bych viděl Tonaliho spíš na nějakou tu pozici osmičky. Tak je možnost v Newcastlu zahrát double pivot, ale je otázka, jako jestli, je, jestli by to takhle jako šlo, jestli, protože to mně nepřijde úplně jako styl Newcastlu, spíš bych ho viděl na nějaké té pozici osmičky, kdyby a v podstatě do hry by se mohl dostávat, mohl by tam udělat jako rozdíl, což si myslím, že to, to nali by zvládnul, co se uh, i nějaké té kreativity v záloze, tak by to nali mohl přinést. Nějaké ty, nějakou tu lepší rozehrávku. Bohužel 70 milionů je podle mě velká částka, tam prostě to je přepal Ope, jako obrovský, zase když tady máme v, v porovnání za 60 milionů a tak je to trošku jako zamišlení. Pak je tu Medizen do Tottenhamu, tady si myslím, že v podstatě je to přestup, který přišel za malé prachy, hlavně kvůli tomu, že Lester se stoupil Dívím se, že ho vzal zrovna Tottenham, že na tu pozici jako desítky, tam si myslím, že bychom našli jako spoustu variant. Zase mně to přijde směšné, že my bereme Haverce a nevezmeme třeba Medizna, který mohl přijít za 40 milionů, ale my vezmeme spíš jako Haverce za 70. Je to, je to zajímavé, no, že když právě koupíme hráče, který přijde na tu pozici e, nějaké té desítky, tak variant je tu spoustu, ale od těchto hráčích se, od se ani podle mě jako ostatní kluby vůbec nezajímali, což mě přijde jako hrozně divné, že se to na, nakonec i vypustilo. A za 40 milionů do Tottenhamu jako lepší volbu v Tottenhamu, jako lepší přestup, to je jako neskutečný hráč, který tam pomůže, protože tam jsou jako samí záložníci, kteří jsou jako typické šestky, nebo hráči, kteří jsou vysloveně jako defenzivně naladění, což jako právě to byl ten styl těch manažerů jako Conte a dalších podobných, takže to mně přijde jako, že tohle jako musím extrémně pochválit, tam kreativita chyběla, protože když jim vypadl son, tak vlastně jediný, kdo to tak nějak jako zajišťoval, kdo si dokázal i ten jako gol připravit a nakonec ho i dát, tak byl prostě Harry Kane. No. Pak s tím, že Kulusevský na, na pravé straně jako uh, tam dokázal občas nacentrovat nějaký ten míč, ale právě když vám vypadne hráč jako son a vy tam nemáte žádného kreativního hráče, tak jste ve velkých problémech. Naštěstí se ukázala genialita Harryho Kanea. Uh, pak bych se podíval i do branky a tam se vlastně nahrazuje už tragický Joris, který podle mě už nějakou třetí sezónu ukazuje, že podle mě na top tým v Premier League prostě nemá. Tam hlavně tahle sezóna ukázala, že, to, že chce to změnu. Tak přišel Vicario, který vlastně za 20 milionů přichází z Empoli, z Itálie, kde na něj šly jako hodně dobré reference, že je to Goldman, který podle mě na, by mohl mít na nějakou tu lepší úroveň v Premier League, ale spíš bych e, spíš to vidím takže za prvé, co je výhoda, tak to, že e, máte jistotu toho, že můžete mít v brance dobrého hráče, ale i to, že je možné, že to namotivuje právě Jorise, který by mohl začít chytat o něco líp, protože má nadějného hráče pod sebou, on tam žádnou v podstatě konkurenci v tom brankovišti neměl, takže e, podle mě je to výhoda v tom, že buď začne Vicario, věřím tomu, hrát jako dobře a začne hrát pozici jedničky, anebo právě vzbudí nějaký jako chtíč podávat lepší výkony v Jorisovi. Pak tady mám Tylemance, který do Aston Villa přistupuje zadarmo, tam prostě to je, to je hráč, jako, o kterém se divím, že se o oni nezajímali top kluby, třeba takový, řekněme Liverpool, by prostě na nějaké té pozici 6,5, a půlky, kterou vlastně oni hrajou, nebo oni hrajou více jako na takové ty osmičky, že jo, osmičky lomeno šest a půlky, tam si myslím, že prostě Telemans by mohl sednout, pomohl by tak nějak v kreativitě. Je otázka, jestli by to nebylo spíš jako na škodu vedle právě Trenta Alexandra Arnolda, ale já si myslím, že tady vlastně on mohl jít jako do spoustu klubů. Které hledají záložníky. Podle mě třeba i by mohla být zajímavá jako varianta, co se týče Chelsea, kde mohl přestoupit. Jako věřím tomu, že on by si našel to místo, protože on je vynikající v tom centrování, není moc jako pohyblivý, což je trošku problém, ale co se týče dlouhých pasů a celkově přihrávek, tak v tom je Telemans fakt jako vynikající. Defenzivní práce není až. Jako tak dobrá, ale myslím si, že to prostě vyniká by ve spoustě klubech. Věřím tomu. Pak tady máme Soboslaje, který do Liverpoolu přestupuje za 70 milionů. Je tam vlastně výkupka, kterou Liverpool použil. Proto šel vlastně za, za tuhle částku. Honber, jinak by se jakoby mohli. Z Liverpool dohadovat, ale myslím si, že právě Lipsko nechtělo pustit svého nejlepšího hráče Inkunku a, a vlastně na podobnou pozici Soboslaje, že by pustili takhle dva hráče za malé prachy. Tak Sobosla musel jít prostě za takovou větší raketu e, za těch 70 milionů. Já zase nejsem fanoušek takové, takových drahých přestupů, když nejste otestovaní v Premier League. Tam prostě, e, já tam mám hrozně velký výkřičník, ale a myslím si, že e, v Lipsku měla vlastně čísla 6 plus 8, myslím obě ty poslední sezóny, což vlastně jako na záložníka jsou to pěkné čísla, jestli to zopakuje v Premier League, to ti je otázka, ale myslím si, že právě i spolu, že by tam měl, že vlastně budou podle mě hrát na dvě desítky, na McAllistera a právě Soboslaje, s tím, že by se tam pak hrálo vlastně na dvě šestky, kde by tam byl Trent a Fabinho Lomeno Lavia, tam prostě se řeší taky, jako jestli Lavia přestoupí do Liverpoolu, řešilo se Arsenal, a myslím si, že se i řešila Chelsea jednu dobu. Takže tam vlastně by se hrálo na dvě, šestky na dvě desítky, defenzivně by se nemuseli zaobstarávat a spíš by právě se snažili pomoct právě dopředu. V té kreativitě, McAllister, věřím tomu, že by mohl dát spoustu gólů. Navíc je to hráč, který má jako dobré, byl vlastně dobrý, co se týče i Argentiny, že v argentinské reprezentaci byl jako velmi dobrý. A pak i se, se Soboslajem. Tam si myslím, že tohle. Uh, já věřím tomu, že to tahle duo může fungovat, ale uh, u McAllistera naopak právě přišel za 42 milionů, což je mnohem nižší částka, jak u Sobosla. Je to mnohem ově, ověřenější hráč. Za mě je prostě lepší varianta, že Liverpool ukázal fakt jako genialitu, co se týče přestupáku před. McAllister mohl jít vlastně do jakéhokoliv klubu, co se týče těch lepších týmů v Premier League a, a vlastně mohl přijít klidně za 60-70 milionů, tam by se to, o, to, o tuhle částku by se ty kluby praly a Liverpool dokáže získat prostě za takhle malé prachy, což mě přijde e, prostě genialita, co se týče Liverpoolu, tam já na to nemůžu říct vlastně nic jiného. A tohle by bylo pro tohle video vše, samozřejmě ještě nějaké schrnutí bych dal v dalším videu, kdy bych si zhrnul spíš právě hráče mimo Premier League, He, vybral jsem si tady tak nějak jako ty největší přestupy, řekl bych, co se týče Premier League, možná mi tady některé jméno chybí, tak mi ho můžete napsat a do příštího dílu bych ho mohl dát. Doufám, že se vám video líbilo, mějte se hezky a užívejte se den. Čau čau.